Ahoj kamarádi, tak vás zdravím z výletu. Jsem na Joglovce, nádherný výhled, krásný počasí, zatím neprší. Výška je přes 500 metrů, takže paráda je to tady. Tady si udělám nějakou sváču a zakempím trošku. Krásný borovice tady. Trochu vítr, ale příjemný. Takže zatím se mějte. Ahoj! Takže kamarádi, ještě vás zdravím z Joglovky, z krásného výhledu. Zdravím taky Jirku Macnera. Tamhle v dálce jsou Hořovice. Zdravím tě, Jirko. Napravo už jsou vidět hřebeny Brd. Vidíme tam Lišivec. Ještě na levé straně. Trošičku v oparu je vidět Točník, ale teďko teda nevím přesně, kam se postavit.
Já to ještě takhle celý obejdu. Pokusím se ho ještě ukázat. Jo, tak tady možná to budete vidět v dálce, já to přiblížím. Takhle tam v prostředku mezi tou větví a po levé straně tím stromem se tam ční hrad Točník. Takže paráda zatím, mějte se fajn. Jdu si dát něco k obídku. Jo, a ještě abych nezapomněla, tak tady roste takový keř, zajímavý. A je to jeřáb muk. Muk ani muk. Zajímavý kuličky. Vypadá to jak malý jablíčka. Zajímavý. Tak zatím. Kamarádi, teď vás jemu tady do kopců, do skal. A tady se říká tady tomu útvaru jehla na jouglovce. A teď se tady zvednul trošku vítr, nevím, jestli mě slyšíte dobře. Podívejte se na ty skaliska krásný. Paráda, paráda. Krásný útvary. Teďko tady, tak tomu se říká jehla na jouglovce. Podívejte se na tu krásu. A já vás vezmu takhle dovnitř ještě. Tak. Ono po těch mechách tady, na těch kamenech to trošku klouže. Tak, tady je spadla nebo vyvrácená borovice. Podívejte se na tu krásnou jehlu. To je špica. Až do nebe. Tak a pojďte dovnitř. Doufám, že ty kameny se nezřítěj. Tady, podívejte se na to. Paráda. Tady je ta průrva. Krásný. Tak, teď se tam potřebuji nějak dostat. Že se tady takhle jako chytnu. Tady se takhle chytnu trošičku. A vyšvihnu se nahoru. Hop, a jsem tu. Tak. Teďko si musím přehodit nohu přes tu borovici. Tak. A. Takhle, chviličku. Dobrý, a jsme tu? Jsme tu, kamarádi. Je, překonali jsme borovici. Půjdeme tou průrovou. Tak. Podívejte se na tu. Na ten kolos obrovský. Obrovský masív kamene. Tak. Výborně. Se zachytit. Ještě, že člověk není takový nějaký velký tlusťoch, že tady krásně můžu ještě prolíst. Paráda. Tak. A
jsme venku a tady vidíme další skálu. Krása. Je vidět krásně obloha, modrá. Paráda. Tak jsme to krásně zvládli. Takže se jdu ještě utábořit na chviličku a zarelaxovat. Takže moc vás tady z toho výletu zdravím. A opatrujte se a zase někdy příště. Ahoj! Tak jsem si, kamarádi, tady ještě chviličku odpočala na skále. Upekla jsem si sýr a chlebík k tomu. No a teď vám chci tady ukázat horu, spíš takový kopec. Ten kopec se jmenuje Vlastec a jeho výška je 612 metrů. Takže tady je krásný výhled na něj. Paráda.